Jak děti? Podcast o duševním zdraví s Kateřinou Polákovou. V České republice přibývá dětí, které se necítí dobře. 40% deváťáků vykazuje známky deprese, 30% žáků má úzkosti. Vyplývá to ze studie, kterou vypracovali vědci z Národního ústavu duševního zdraví a kterou zveřejnili na podzim. Je to ale problém, na který odborníci upozorňují dlouhodobě. My se dnes zaměříme na prevenci, a to konkrétně na prevenci ve školách, protože právě tam děti tráví velkou část svého času. S námi je tu dnes Lenka Felcmanová, ředitelka organizace Society for All, organizace, která se zaměřuje právě na duševní zdraví ve školách na začlenování znevýhodněných dětí nebo na pomoc ohroženým dětem. Vítám vás tady, krásný den. Dobrý den. Já jsem na úvod zmínila ty statistiky, které ukazují, jak velký problém to je, ale za těmi čísly jsou individuální příběhy dětí a mladistvích, který, kteří se prostě necítí dobře. S jakými konkrétními problémy vy se setkáváte ve školách? Hodně se na nás obracejí školy, které řeší právě případy konkrétních žáků, které jim vlastně dělají starosti. Jsou to příklady sebepoškozování, kdy právě zachytí, že někteří žáci takto vlastně reagují na stres. Jsou to žáci, kteří bojují s poruchami příjmu potravy nebo už dokonce se sebevražednými myšlenkami anebo pokusy. Ve výjimečných případech jsme se setkali i se situacemi, kdy se žák přímo ve škole pokusil o sebevraždu. Takže skutečně ta situace je vážnější než dřív, respektive ty problémy v duševním zdraví dětí se objevují častěji. A jak je složité právě v tom školním kolektivu, kde je hodně dětí, rozpoznat, že vzniká nějaký problém, že se nějaké dítě necítí dobře, nebo dokonce, že se tam rozvíjí nějaké vážné psychické potíže, které vy jste teď zmínila? Určitě nám napoví chování dítěte. My vlastně můžeme v jeho chování pozorovat e, nějaké neobvyklosti. Může to být e, vlastně takové nějak nevysvět, nevysvětitelné zhoršení školního prospěchu. E, může to být nápadnější agresivní chování, anebo naopak stažení se, e, kdy vidíme, že to dítě jakoby vůbec nevnímalo, co se kolem něj děje. E, mohou to být právě nápadnosti e, ve stravovacích návicích, e, e, rychlé přibírání na váze nebo naopak e, ubír, e, ubývání problémy se spánkem, zvýšená únava, apatie nebo naopak velká podrážděnost. Takže to jsou vlastně signály v chování, které říkají, že se něco děje a často to interpretujeme jako náročné chování, ale Víc bychom vlastně to náročné chování měli vnímat jako volání o pomoc. Hmm, ale zejména třeba s příchodem puberty, nějaká náladovost, změny v chování, změny v zájmech e, můžou být normální, tak jak rozpoznat, co je v normě a co už skutečně jsou významné varovné signály? Je samozřejmé, že je to přirozená součást tohohle vývojového období. Tam je důležité sledovat tu míru. Pokud e, se ten žák izoluje, vlastně přeruší veškeré sociální kontakty, i spolužáci vlastně nemají šanci se k němu jakoby dostat na blízko. E, tak je to něco. Co, co nás může varovat. Rodiče vidí totální ztrátu zájmu i třeba o koníčky, o věci, které ty děti dříve těšily a naplňovaly. Může to být právě nějaké závislostní utíkání do technologií, kdy to není vlastně nějaké kreativní využívání těch technologií, ale právě unikání té úzkosti. Hodně typické jsou ty problémy právě v oblasti příjmu potravy, ať už nějaké omezování se, anebo naopak ty bulimické obtíže. Hmm, ty poruchy příjmu potravy jsou narůstající problém. Ostatně my jsme jednu epizodu podcastu věnovali právě jim. Když se ale vrátím ještě k té studii Národního ústavu duševního zdraví. 40 vykazuje známky deprese. To může pak souviset i s nějakou ztrátou energie, s nechutí se do čehokoliv pouštět. A společnost na to někdy milně nahlíží jako nalenost. Jak často se s tímto nepochopením vy ve školách setkáváte? Je to častá interpretace i u rodičů, ale samozřejmě i ve školách je to věc, se kterou se žáci setkávají. Oni prostě nemají energii, oni by i rádi. Pro ně samotné to není příjemný stav, ale bohužel nemají ty zdroje potřebné k tomu, aby se mohli naplno učit, naplno zapojit do dění ve škole. Vlastně všechny tyto stavy nějakým způsobem mění reakci na stresovou reakci, reakci na stresory. A e, ti vlastně žáci často mají problém s tím, že vlastně se jim pak vychýlí nějaká hormola, hormonální rovnováha. To znamená, mají méně těch látek, které právě nám způsobují ten dobrý stav a pocit. E, a naopak třeba se jim vylučuje více těch e, e, stresových hormonů a to ovlivňuje fungování mozku. Zejména ty stresové hormony ovlivňují právě to, jak se dokážeme soustředit, jak se dokážeme učit, e, jestli si dokážeme vybavit informace z paměti. Takže mnohdy ten žák se třeba připravuje, učí se den předem na ten test, ale prostě v ten den, kdy ten test přijde, má lidově řečeno úplně vygumováno, nespomene si na, na to učivo. Takže někdy opravdu tím dětem ještě nakládáme tím, že vlastně obvinujeme, že to je jejich chování je záměrné, že je to jakoby jejich vůle, jejich zlá vůle vlastně tohle dělat, nebo že nám to dělají na schvál a to samozřejmě pak zraňuje ještě více. Že se neučí, že to flákají takový Vlastně milný pocit z toho jejich chování. Ano, někdy to tak může být interpretováno. Když se podíváme na ty úzkosti, co je nejčastěji jejich zdrojem? Těžko říct, ale vždycky ta úzkost souvisí vlastně s nějakou existencionální nejistotou, která může být vlastně spojena s čímkoliv. My víme, že vlastně hodně úzkosti narostly v souvislosti s pandemí, kdy celo Společensky vlastně tady byla nějaká veliká hrozba, která zasahovala vlastně do našich životů, do našeho zdraví. Hodně dětí z té doby si odneslo úzkost třeba z toho, že se sami nakazí nebo nakazí své příbuzné. A, a někdy pak až vlastně se z toho mohlo rozvinout ten problém vlastně pak takových nějakých až úzkostných uh, hygienických rituálů uh, právě proto, aby, aby toto nest, uh, nenastalo. Uh, někdy uh, to může být úzkost vlastně z té nejisté budoucnosti. To děti teďka také hodně trápí i v souvislosti uh, s tou environmentální krizí, s tím vlastně, co se kolem nás děje a už to na té přírodě vidíme, a často oni to slýchají, že vlastně už to nebude jako dřív a, a že to všechno hezké, na co jsme byli zvyklí, skončí, tak i to může být pro ně velkým zdrojem úzkosti. A potom vlastně také ta přemíra informací. My díky internetu se dozvídáme o všem dění na celém světě a pokud si tam nedáme nějakou záklopku, tak často prostě na nás jde velké množství informací, které nás nějakým způsobem znejišťují, ať už o válečných konfliktech, o nějakých neštěstích, katastrofách. Tak to všechno tak nějak doléhá a vytváří tu celkovou atmosféru, která kolem nás dneska je a našich dětí. Vy jste teď zmínila vlastně ty zásadní faktory, o kterých se hodně mluví. Pandemie COVID-19, která se podepsala na duševním zdraví dětí i dospělých, následná válka na Ukrajině ekonomická krize. Jsou tam ale některé faktory, o kterých se mluví méně v tom veřejném prostoru a které vy vnímáte jako velmi významné a které způsobují, že se tolik dětí necítí být v pohodě. Vy jste zmínila třeba ty problémy s klimatickou Změnou uh, také uh, sociální sítě nebo vůbec tu přemíru informací, které se na nás valí z digitálního světa. Jsou tam některé, uh, řekněme, méně popsané faktory, které vy vnímáte jako důležité? Nejsou až tak méně popsané, ale méně často vnímáme uh, jejich rozšíření ve populaci a to jsou nějaké negativní zkušenosti, které to dítě zažívá ve svém rodinném prostředí. Zase v kontextu toho, že vlastně uh, téměř každé druhé manželství se rozpadá a uh, že mnoho uh, těch nejistot a nebo zdrojů nějakého stresu, vlastně může pocházet z toho rodinného prostředí. My si vlastně pořád myslíme, že ty děti jsou traumatizovány nějakými jakoby, zásadními zkušenostmi typu opravdu jako brutální fyzické násilí nebo právě sexuální zneužívání. Ale ty děti často strádají dlouhodobě zejména vlastně zanedbáváním v té emocionální oblasti. Kdy i ta Společnost a to, jakým způsobem uh, vlastně je nastavena, tak nedává mnoho času rodičům trávit nějaký kvalitní vědomý čas se svými dětmi. A vlastně emocionálně je cítit. Takže o, i díky tomu, jak se chováme my dospělí, tak se ještě zmenšil ten prostor, kdy my vlastně se můžeme věnovat svým dětem tak, abychom jim budovali něco, čemu se říkají protektivní faktory. To jsou vlastně zejména e, ty záležitosti vztahové, kdy, kdy ty děti mají sice ne ty základní potřeby, potřebu bezpečí, potřebu lásky a přijetí, e, uznání. A e, mají méně příležitostí než dřív vlastně e, si tyto e, potřeby cítit jak doma, tak i třeba v tom školním prostředí. Jaká má být pak role, tedy pedagoga? Protože učitel není terapeut, ani nemůže být, jeho profese je jiná. Na druhou stranu je to člověk, který ty děti vydá velmi často, zná je dobře a může si právě těch změn v chování dobře všimnout. Určitě role uh, učitelů je naprosto klíčová. Je to právě z toho důvodu, že s dětmi tráví tolik času. My víme, že vlastně i v zahraničí uh, dětští psychiatři, kliničtí psychologové více a více se věnují edukaci učitelů, v tom smyslu, že z nich nedělají ty terapeuty, ale vlastně učí je, jak vlastně dobře cítit uh, ty potřeby dětí a jakým zprostředkovávat ty ochranné faktory. A tam je opravdu klíčový ten vztah, ten zájem, který komunikujeme s měrem dětem, o to, co se jim daří, co je třeba trápí. I v kontextu té školy nemusím zjišťovat detaily doma, ale můžu se přijít za žákem zeptat, že třeba vidím, že se mu úplně v testu nedařilo, čím si myslí, že to může být způsobeno, jak bych mu mohla pomoci. A tady máme ještě obrovský prostor pro zlepšování vlastně v tom Budování těch podpůrných a bezpečných vztahů e, učitelů k žákům, a určitě by to velmi pomohlo. Pojďme tedy změnit nějakou konkrétní situaci. Učitel si všimne, že nějaký žák nebo žákyně se hodně mění, chová se jinak, změnil se jeho prospěch, nebo se změnil jeho vzhled, což může souviset s těmi poruchami přímo potravy, nebo si dokonce všimne nějakých známek sebepoškozování. I vy jste to mm -hmm. říkala, je to obrovský narůstající problém. Tak co má dělat? Jak začít citlivě vůbec? s tím konkrétním dítětem nebo mladistvím mluvit? Určitě může říct, co vidí. A že vlastně ho to nějakým způsobem znepokojuje, ne v tom smyslu, aby dítě cítilo se ohrožené, ale z vyjádření toho zájmu. Všimla jsem si, že v poslední době se tolik nesměješ a že se ti úplně nedaří v testech. Je něco, co pro tebe můžu udělat. Chtěl bys si o tom popovídat, Určitě na ty děti nechceme tlačit. Na druhou stranu jim musíme dát jasně najevo, jsem tady, když bude chtít se za mnou přijít svěřit a když bude štít, moji pomoc. Tady zase ještě hm, zmíním data organizace Nevypust Duši, která v tomhle nám zase říkají, že musíme být my ty aktivní, protože byť eh, téma duševního zdraví většinu náctiletých zajímá. Tak téměř 80 se ale stydí si říct o pomoc. Přestože ví, že ve škole je třeba školní psycholog, výchovní poradce nebo i třídní učitel, tak mají kolem toho obrovské obavy. Obavy ohledně toho, co se bude dít, obavy ohledně toho, jestli třeba ty informace, které pozdílí, nebudou nějakým způsobem zneužity proti ním nebo rozšířeny, aby se staly třeba ještě zdrojem nějaké další bolesti pro ty děti. Takže i vlastně těm dětem říkat, když by třeba někdo potřeboval pomoc a vyhledal třeba školního psychologa, tak aby ten školní psycholog nejenom řekl, v jakých situacích vlastně může pomoci, ale klidně popsal. A když za mnou přijdete, bude sedít tohle a tohle. Máte nějaké otázky třeba, co vás ještě zajímá v souvislosti s tím průběhem samotným třeba toho setkání. A další věc je, že opravdu my ze zahraničí víme, že je velmi efektivní děti učit, žádat o pomoc, že je to skutečně obsah výuky v některých programech, kdy ty děti v modelových situacích jednak vyhodnocují, jak velký je to problém. Jestli si můžou říct o pomoc spolužákům, anebo právě už je to problém, který musí řešit s dospělým. E, a taky jak konkrétně to udělat. Trénují si i ty formule, e, které vlastně potom použijí. A my víme, že když takovým tréninkem prošli během vzdělávání, tak pak je mnohem větší šance, že si o tu pomoc řeknou, jak třeba ještě v průběhu dospívání, ale nebo třeba i v dospělosti. To znamená trénovat nejen to, že se nemají bát říct si o pomoc, ale také, aby věděli, jak, aby dokázali ten konkrétní problém vlastně pojmenovat. Je to nějaká jako gramotnost v oblasti duševního zdraví? Určitě velmi klíčová. Zavedly právě třeba skandinávské země přímo do, do, své výuky, takže to je něco, co se asi osvědčilo velmi dobře. Určitě se to osvědčilo nejen ve Skandinávii, my když se díváme do těch metodik socioemočního učení, tak vlastně tady to důležité téma vydáme vlastně prakticky všude. A v SOFA jsme moc rádi, že jsme měli příležitost sem přinést i metodiky, právě které jsme se, kterými jsme se inspirovali v Austrálii, kde jsou součástí vlastně obsahu vzdělávání a jsou zdarma k dispozici na našem webu. Takže určitě, kdyby to někoho Zajímalo, je konkrétně na to, tak, tak i možnosti zajímavé jsou. <laughs> Mě to zajímá, to je metodika 4R. Ano. Tak, co všechno je v ní obsaženo, jak to funguje, jak se dá využít ve škole. Tak ta metodika nám se líbila, protože vlastně roste s dětmi. Je určena od prvních ročníků základních škol až vlastně po poslední ročníky středních škol. A je vlastně rozdělená do osmi témat. To znamená, ty děti postupně rostou v těch tématech, jako je právě emoční gramotnost, zvládání stresu, řešení problémů, řešení náročných situací, ale právě i ty pozitivně respektující vztahy, problematika genderu a identity, kdy také děti mají hodně nejistot a mimo jiné právě i to téma vyhledání pomoci. Kolik škol tuto metodiku už používá? My to zatím nevíme, protože jsme ji dali k dispozici vlastně e, minulý měsíc, ale z těch ohlasů víme, e, že se učitelům líbí. My jsme ji pilotovali na několika školách e, tady v Česku, v Praze a v Mostě a ty zpětné vazby byly velice pozitivní. A e, ty metodiky jsou opravdu tak návodné, že učitelé je vlastně mohou použít, tak se těšíme, že třeba budeme mít nějaké další zpětné vazby od těch, kteří je využívají. A zase na té systémové úrovni moc podporujeme to, aby skutečně tohle stalo legitimním obsahem vzdělávání. My teď máme krásně definované průřezové téma osobnostně sociální výchova, ale to má jednu vadu na kráse a tou je to, že vlastně ty očekávané výstupy jsou pouze doporučené. A většina škol vlastně tady to průřezové téma, které by mělo vlastně pronikat do všech předmětů, realizuje pouze formálně. My bychom si moc přáli, aby v té škole byl nějaký stabilní časoprostor pro to s dětmi tady ta témata vlastně objevovat. Hmm. Vy jste mluvila o tom, že děti potřebují mít pocit bezpečí. Českým školstvím a vůbec českou společností nedávno otřásla tragédie, která se stala na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy krátce před Vánoci. Ta masová střelba se tedy odehrála na univerzitní půdě, ale může to právě ovlivnit ten pocit bezpečí i na ostatních školách. Jak tedy s dětmi mluvit tady o té tragédii? Určitě je potřeba je ujistit, že ti dospělí. Té škole, kde oni jsou, dělají všecko pro to, aby byli v bezpečí. A i třeba říct konkrétní opatření, k čemu se třeba škola rozhodla. Určitě není dobré nějak by vyvolávat opakovaně tu emoční reakci kolem té situace. Na druhou stranu bylo velice důležité v tu dobu, kdy se to dělo, zase umožnit nějakou ventilaci právě těch emocí, které kolem té tragické situace byly prostřednictvím rituálů. Možnosti právě třeba přijít na pojetní místo, položit kytičku, Poslat vzkazy. I pro ty děti je to nějaká možnost, jak na tu situaci zareagovat. Takže když se nějaké neštěstí děje, tak i to má svoji obrovskou léčivou úlohu. Teď v souvislosti s tím pocitem bezpečí je hodně důležité vlastně těm dětem dát najevo, že ve škole jsou v bezpečí a jaké kroky. K tomu konkrétně děláme a, a také jim třeba říct, a zase je pozbudit v tom, že když třeba se bezpečně necítí, tak aby za někým přišli a tu svoji obavu sdíleli a třeba společně hledali tu cestu, jak, jak se ty stavy nebo ty nepříjemné pocity kolem toho dají zmírnit. Konzultovali jste tuto konkrétní událost třeba i s vašimi zahraničními kolegy, kteří bohužel s těmito tragédiemi mají větší zkušenost. Známe to především tedy ze Spojených států. My jsme vlastně už tu celou noc v podstatě, která po té uh, tragické události následovala, komunikovali s našimi uh, zahraničními partnery a už jsme vlastně začali s jejich pomocí uh, vytvářet právě materiály, které jsme hned ten další den poslali do škol. Jak právě uh, pomoci dětem to téma zpracovat a studujícím a vlastně co dělat uh, v tom, aby z té zkušenosti, která samozřejmě byla obrovsky tragická a zraňující. Vlastně se nestalo něco, co nás ale bude jako společnost paralizovat, nebo ty děti vlastně paralizovat v tom dalším životě. Takže bohužel je smutné, že vlastně třeba v Americe už jsou na to zpracované metodiky, ale zase my jsme měli v tom vlastně tu výhodu, že už jsme nemuseli Tady v kontextu nejenom v naší organizace i jiné nic vymýšlet, ale v podstatě se jenom inspirovat, bohužel. Co jsou ty klíčové body takové maturky? Um, v té první uh, reakci je také určitě důležité poskytnout uh, přeživším nebo právě těm, kteří se cítí být tou skutečností zasaženy, nějaké konkrétní nástroje, kterým pomohou zpracovat tu silnou emoční reakci, kterou kolem toho mají. Takže určitě zase téma seberegulace. Jak když vlastně na to myslím a je mi z toho smutno, jak vlastně si pomoci, aby ten pocit mě nezaplavoval. Jak na druhou stranu i zase ty pocity dostat ven způsobem, který je kontrolovaný. To jsou právě ty rituály. Další důležitou věcí, která uh, také vlastně uh, musí uh, následovat s nějakým odstupem, je právě to jasné informování o tom, co se bude dít, co se bude dít, až se vrátíme zpátky do školy. Uh, ta situace tady v té České republice se stala vlastně těsně před odchodem na, na prázdniny, takže uh, my jsme školám doporučovali Prostě připomeňte dětem tu rutinu, aby vlastně věděli, že se vracíme zpátky k něčemu, co je známé, co je blízké, co je pro nás bezpečné a pak představit vlastně ty konkrétní kroky, které vlastně povedou k tomu zajištění bezpečí. Aby se děti cítili ve škole bezpečně, aby se cítili ve škole v pohodě, tak to bylo i posláním akce Týden pro well-being ve škole, který proběhl právě nedávno. Vaše organizace byla součástí Wellbeing, tak to je termín, který se teď skloňuje opravdu velmi často. Vy se mu intenzivně věnujete. Co si všechno můžu představit, že obnáší podpora wellbeingu ve škole? Protože vy mm -hmm. jste říkala v jednom rozhovoru docela trefně, že spousta lidí to zaměňuje s nějakým jenom válením na gauči, ale že tak to rozhodně není. Určitě, tak my, když jsme se snažili taky nějak strukturovat A ta opatření, která vlastně mohou podpořit wellbeing ve škole, tak jsme si říkali do všeho vlastně čeho nám tam zasa Zasahuje ta možnost vlastně well podpořit. A rozdělili jsme to vlastně do takových tří velkých oblastí. Tou první je kultura a prostředí. To je vlastně nastavování té celkové vize školy, vědomí toho, že velbínk well jak dětí, tak dospělých je důležitý. Ale jsou to i ty konkrétní opatření v tom školním prostředí, které třeba právě vedou k tomu, že děti mohou podporovat svoji seberegulaci, že je tam nějaký třeba regulační koutek nebo relaxační koutek, kde když už se cítí přetížené a když bychom na ně tlačili, tak půjdou do afektu, tak si můžou udělat nějakou aktivitu, ale která má jasný průběh. Není to o tom, že se jenom válím v tom relaxačním koutku, ale že prostě pojmenuji tu emoci, kterou cítím, a která mě zaplavuje. Zvolím si nějakou aktivitu, kterou zá, jakoby záměrně a cíleně snižuje stres a pak se zase vracím zpátky. Že je to i o možnosti pohybu, protože pro mozek je velmi regulující pohyb. Lidský mozek není vybaven na to, aby byl 45 minut bez pohybu. Eh tím trpí. Proto ty děti se různě ošívají, cvakají propiskou, eh, houpají se na židli. Eh, to samozřejmě ruší, ale najít tu cestu, jak ten pohyb eh, tam dostat do výuky, aby to nerušilo. Takže opět, můžou to být různé regulační pomůcky. Někdy věšíme gumy do lavic, aby děti mohly bezlučně hýbat nohama, když máme tu možnost třeba se jít učit ven, trávit přestávky venku. Když se teď podíváme na trávení přestávek, tak mnohdy ani tam ty děti nemají možnost toho pohybu, protože jsou na telefonu nebo prostě zapomenou se třeba i na napít. Tak i to připomínání těch fyziologických potřeb. Větrání. V mnoha školách je nízká úroveň kyslíku. To Lidskému mozku hrozně nesvědčí a, a často. Pak, když se jenom změní režim větrání, tak aby zase nebyl dlouhodobě průvan, ale aby tam byl čistý vzduch, tak najednou nám klesá třeba i výskyt náročného chování. Jenom proto, uh, ale ne v úvozovkách jenom proto, mm. ale protože pro ten lidský mozek je ten kyslík strašně důležitý. Jakmile klesne, tak okamžitě to zvyšuje tu hladinu stresových hormonů. Takže občas stačí docela jednoduché opatření, jako pořádně vyvětrat tam přesně tak. mít přesně velký tak. dopad na to chování. Když se ještě zastavím u toho pohybu, tak ono opravdu je pro uh, lidský organismus, a ještě k tomu mladý lidský organismus je velice nepřirozené tak dlouho sedět. Já když se na to teď dívám zpětně, tak já vlastně vůbec nerozumím tomu, že jsem vydržela sedět třeba 6 šest, těch hodin, těch vyučovacích hodin, které trvají teda 45 minut v kuse a vlastně soustředit se. To, to, to pro tělo, pro mozek je nesmírně, nesmírně složité, až nemožné, bych skoro řekla. Tak jak ten pohyb skutečně zapojit víc do těch hodin? A teď mi dejte zase prosím modelový příklad, máme hodinu matematiky, máme hodinu dějepisu, jak tam, jak tam může ten pedagog zakomponovat nějaký pohyb? Tak říkají se tomu brain break, v, v angli, takový počeštěný anglický výraz, vlastně říkáme tomu přestávky pro mozek. Kdy se strašně osvědčuje, kdy v nějakém pravidelném čase v průběhu té výuky, většinou tehdy Kdy už ta pozornost začíná přirozeně klesat. S dětmi na tři minuty uděláme fyzické cvičení s hudbo, hudebním doprovodem, který má určitou, určitý rytmus. Vlastně a Protože náš mozek se napojuje na rytmus, takže rychlejší hudba nás aktivizuje, známe to zase relaxační hudba nás sklidňuje. Tak podle toho, jestli ta třída je příliš živá potřebuje spíše sklidnit, tak třeba můžeme použít nějaká dechová cvičení, doprovozená relaxační hudbou. To jsou opravdu mikrochvilky, a nebo právě to aktivizující cvičení, které potom taky ale vede k tomu vybití a potom tomu následnému sklidnění. Takže existuje na YouTube spoustu videí přímo připravených, že to pustím v hodině, Důležité je cvičit s dětma, aby i oni viděli, že i já vnímám, že ten pohyb je důležitý a e, prodlužuje to obrovsky vlastně potom e, tu schopnost soustředit se. Různé ty regulační pomůcky do ruky, do lavice, kdy e, stejně to děláme. Někdo prostě, když se potřebuje soustředit, tak něco žmoulá, natáčí si e, vlasy na, na prst, tak hledat ty cesty. Někdo okusuje tušku, tak to není někdy úplně bezpečné, tak existují takové násadky kousací. E, zkrátka, připustit, že, e, ta stimulace tím pohybem a taky taktilním čitím, takže některým dětem velmi vyhovuje, když se třeba na chviličku zabalej do elastické látky, dá jim to takový pocit hranic těla, je to velmi regulující. Tak prostě mít tady ty drobnosti k dispozici, mít proto nějaká pravidla, ty děti potřebují, aby i tyhle věci se děly nějak předvídatelně. Takže ideálně je třeba první vyučovací hodinu začít nějakým takovýmhle cvičením, aby ty děti se probrali, naladili se. Některé děti mají problém s přechodem z přestávky do, do výuky, kdy řádí o přestávce a najednou mají problém se sklidnit na tu úroveň, aby si mohli v klidu sednout a něčemu se věnovat. Tak tam třeba s nima děláme kliky na židly, že se opí zvedají na rukách desetkrát a zase je to intenzivní impuls do toho mozku skrz ty receptory, co máme na svalech a kloubech a vlastně vede to k tomu sklidnění to je tedy o nějaké fyzické pohodě, jak vlastně podpořit, aby se cítili ty děti v pohodě i v těch vztazích, které tam jsou v té škole. To je právě zase ta poslední obraz partnerství a spolupráce, kdy je to o té péči, o ty vztahy, o, o, podporu participace dětí, možnost vlastně rozhodovat o tom děti, nebo spolu rozhodovat o tom dění ve škole, podpora těch respektujících vztahů, které vlastně podporujeme jak mezi dětmi, taky ale modelujeme i dospělí vůči dětem a dospělí navzájem. Je velmi uh, užitečné právě mít třídnické hodiny zaměřené na to uh, socioemoční učení. Neřešit tam zápisy do třídnice nebo nějaké nedodělky z předmětů, ale opravdu ty třídnické hodiny, pakliže je máme, tak je využít k tomu, že toto tematizujeme, že s dětmi tematizujeme uh, nějaké vhodné reakce, řešení třeba nějakých náročných konfliktních situací, Učíme se, učíme je vyjadřovat své potřeby. Ty děti teď mají stále méně a méně vlastně tréninkových možností, jak tu komunikaci, tu interakci společnou si vlastně zkoušet. Protože odpoledne už tolik času společně netráví, jako třeba naše generace, jsou hodně vlastně sami. Takže o to víc je důležité v té škole. Ale nejenom jako nechat tomu ten živelný průběh, ale vlastně korigovat to vědomě a pomáhat jim vlastně si ty sociální dovednosti rozvíjet. Jak se v souvislosti s tím, to, co říkáte, třeba daří na školách odhalit šikana, zvlášť pokud hmm. to probíhá v online prostředí a je tedy víc skrytá? Nakolik hmm. to děti umí říct? pojmenovat, mluvit o tom? Zase, když se podíváme na ty statistiky třeba České školní inspekce, tak vlastně um, 57 základních škol vlastně um, deklarovalo, že se tedy v posledních třech letech uh, setkalo s šikanou ve své škole, na středních školách je to něco nad 60%. Takže tady vidíme, že uh, už ty školy, které vlastně jsou schopné to identifikovat, tak je jich jakoby nadpoloviční většina. My víme, že ještě část škol vlastně Není schopná to detekovat, takže i když tam ta šikana probíhá, tak vlastně o ní neví. A část škol, pravděpodobně České školní inspekce, to neřekne, protože z různých důvodů. Takže myslíme si, že to procento těch škol, kde k šikaně dochází, je vlastně ještě vyšší než, než ty, co jsou zachycené tou statistikou. My to poznáme zase na těch dětech, protože když to dítě je šikanováno, je to zdroj obrovského stresu. Takže buď se bude izolovat, bude přesně mít třeba propad v v tom školním výkonu, nebo naopak vlastně začne být nápadné v tom chování, začne být agresivní, steklé, odmlouvat, jako začne poutat tu pozornost. Takže vždycky ty nápadnosti v tom chování nás můžou k tomu přivést, ale je strašně důležitý tady být proaktivní, jednak otevřeně komunikovat, že je to něco, co vlastně ve škole tolerovat nebudeme. A ty děti neustále vlastně informovat o tom, Pakliže se něco takového děje ve školním prostředí i mimo něj, tak vlastně, aby se nebáli zase si říct o pomoc, udělat různé možnosti, i třeba ty anonymní, které třeba pro některé děti jsou schudnější, než za někým přijít a, a vlastně komunikovat slovně nebo, nebo v té přímé interakci. Takže vytvořit více podmínek pro to, aby ty děti vlastně tu šikanu ohlásit mohly a aby taky měly jistotu, že bude řešena. Často. Vlastně oni, když se třeba s nimi komunikují, proč třeba neřekli třídnímu učiteli, že se něco takového děje, tak říká, on by to stejně neřešil. On by stejně řekl, že ať se to má, vyřešíme mezi sebou. Jo, takže tohle je strašně důležité, tenhle pocit, který tam možná ani není oprávnění, Ten učitel by to třeba i řešit chtěl, ale to přesvědčení dětí je nějaké jiné, tak otevřeně deklarovat ten svůj postoj. Vlastně jak bych to řešil, že to chci řešit uh, a že se ti děti na mě mohou obracet a že ujistit je v tom, že určitě pak, když se obrátí, uh, tak ty kroky podniknuty budou. Jak se obecně daří ta podpora wellbeingu na českých školách? Bavíme se teď o jednotkách, desítkách škol, kde nějaké osvícené vedení, pokrokový kantoři, nebo je to něco, co se daří řešit už třeba více systémově? Tak určitě si myslím, že jsou to desítky až stovky škol, které. Zajména po pandemii se tímhletím tématem začaly víc zabývat, protože najednou prostě zjišťují, že, že ty postupy, které se využívaly dřív, prostě nefungují. Uh, my to vidíme třeba i u těch kázeňských trestů. Nám vlastně uh, jako dost dramaticky narůstá v těch posledních uh, deseti letech asi pětinásobně ten počet dětí, které mají tu nálepku závažné vývojové poruchy chování, což jsou ty děti, které právě se manifestují tím náročným chováním ve škole. A nějak všichni jako, jako, si uvědomujeme, že když teda ty děti jenom za to náročné chování budeme trestat, ale nebudeme je učit jak jinak, tak asi nám to moc nepomůže. Některé... Takže, pardon, typicky nějakou dudkou. Přesně tak, přesně tak. To, to jsou ty... Metodami. Ano, dudka, poznámka, prostě jiné moc nástroje nemáme, jako třeba suspendace jako v Americe, ale vlastně to není to gro. Jo, my potřebujeme ty děti vlastně naučit se chovat jinak a Nikdo nepolemizuje ve fyzice, že prostě ty děti si musí opakovaně třeba vyzkoušet vypočítávání těch příkladů, aby, aby věděli, jak uplatnit třeba ten konkrétní vzorec. Ale s tím chováním máme nějakou představu, že ty děti jako vědí, jak, jak se vlastně chovat. A vlastně vůbec nepočítáme s tím prvkem toho učení. Jednoduché chování, typicky prostě třeba, že si pověsím v šatně bundu na, na, na háček a uklidím si boty na místo, tak aby se to stalo mojí rutinou, tak si to musím vlastně zopakovat osmkrát. Když jsem zvyklá přijít do šatny, odhodit bundu na zem, kopnout boty do kouta, utéct ze šatny pryč, tak si to nové chování musím vyzkoušet v průměru skoro 30krát, aby se vlastně přeučilo to původní. A ještě vlastně mě někdo musí pozitivně povzbuzovat v tom, že to dělám. Takže mě za to musí pochválit, že jsem vlastně si tu bundu na ten věšáček uh, pověsila. To musím říct, že ještě řadě učitelům vlastně přes pusu úplně nejde. Když třeba já vždycky říkám, musíme se naučit děti přichytávat při tom úspěchu v tom chování. Petře, děkuji ti, že se přihlásil. To je projevem respektu k ostatním uh, Tomáši mám radost, že se počkala, až na tebe přijde řada. Máme furt pocit, že je to nějak automatické, že ty děti vědí, jak se chovat, ale to je velká mílka. A když to tematizujeme, když je to učíme a takhle pozitivně posilujeme, tak máme větší pravděpodobnost, že skutečně budeme v té třídě vidět to chování, které chceme. Ano, to pozitivní posilování funguje nejen ve školách, ale ve výchově celkově. Mluvil tady o tom klinický psycholog Radek Ptáček, který tady před nějakým časem byl naším hostem. Řekněte mi, ale jak najít balans mezi tím, abychom tedy dbali na to, aby se děti cítili tedy v pohodě ve škole, aby nebyly ve stresu, ale abychom kolem nich zase nebudovali moc silné ochranné bariéry, protože potřebujeme připravit taky na život který je někdy tvrdý, je plný stresu a nikdo nás nevede stále za ruku. Určitě. My všechno tohle děláme, všechna ta opatření k podpoře velbingu well děláme proto, abychom zvyšovali odolnost dětí. To si musíme říct. Stres je pro život nezbytný, pro vývoj nezbytný, ale ten stres musí mít nějaké kvality. Musí být předvídatelný, musí být mírný, musí být krátkodobý. A, a nebo ne, tak často se opakující, a musíme mít alespoň nějakou možnost kontroly nad tím, co se nám děje. Když jdete k zubaři, Víte, že to bude nepříjemný, není to žádná hezká zkušenost, ale víte, že to bude trvat hodinku, je tam prima sestřička a ten zub vás pak přestane bolet, takže i když je to nepříjemná zkušenost, pravděpodobně se v čekárně spotíte, trochu se vám roztluče srdce, tak ale to nebude zkušenost, která vás vůči stresu citliví, která vlastně bude potenciálně traumatizující. Pandemie například nebo válka, kdy nevíme, jak se ty věci budou vyvíjet. Je tam docela velký dopad vlastně té hrozby ve vztahu k životu, ke zdraví, k nějakému zajištění nějakého základního živobytí. Nemáte tam žádnou kontrolu nad tou situací, nemůžete to zastavit. Stejně jako tu šikanu, jo, nemusí to být jenom tyhle ty veliké věci, ale když se to děje dlouho, je to nadměrné. Vy cítíte opravdu silné ohrožení, tak takovýhle stres nevede k tomu posílení, ale k pravému opaku, že vy pak se stanete na ten stres až příliš citlivý. To znamená, jakýkoliv stresor vás rozhodí. Takže vlastně je to jako kdybyste se stali díky tomu alergičtí na stres. A bohužel my jsme v té společnosti, v tom jako celospolečenském kontextu vlastně... Ty poslední roky zažívali hodně tady toho toxického stresu. A když se tomu přidá ještě třeba ten zažívaný toxický stres spojený s tou šikanou ve škole, tak je to opravdu koktejl, který jasně vysvětluje, co se třeba těm dětem děje teď a že to jejich duševní zdraví skutečně není dobré. Ještě když se zastavím u té šikany a zejména u té v online prostředí, nakolik je. České školství připraveno i na, té, na ty nové narůstající hrozby, které přichází, třeba s rozvojem umělé inteligence a s tím, že je mnohem snadnější udělat třeba falešné fotky a zneužít nějaké snímky spolužáků hmm. a tak dále. Nakolik jsme na to připraveni v všech školách? Že vůbec ne. Že vlastně vůbec ještě nejsme schopni dohlídnout, co všechno vlastně in, umělá inteligence může způsobit. Nejenom právě v souvislosti s nějakým zneužitím třeba toho fotografického materiálu ale já tady vidím obrovskou hrozbu v souvislosti s těmi chatboty, které vlastně už se stylizují do těch kamarádů. A, a jednak a taky vlastně i ty umělé bytosti, které jsou vytvářeny. Když si vezmeme nás, tak my jako dívky, když jsme dospívali, tak jsme se nějak porovnávali se svými vrstevnicemi, spolužačkami ve třídě, kamarádkami. Vlastně Moje děti uh, se porovnávaly už i s těmi lidmi, vlastně, který viděli na, na sítích, na internetu, takže vlastně mnohem širší spektrum lidí, vůči kterým vy můžete cítit nějakou nedostačivost. No ale teď tady máme modelky, které vlastně jsou dokonalé, vypadají reálně, ale vlastně nejsou to reálné bytosti, ale vy toužíte vypadat jako ony ale je to nedostižný ideál a vlastně ta frustrace může být ještě větší. A co je velký problém, když nebudeme opravdu dobře pečovat uh, o to socioemoční učení dětí, tak uh, v tom online, uh, v tom virtuálním světě je snažší jakoby se citově navazovat. Uh, a uh, může se stát, pokud to neohlídáme, že ty děti vlastně se ještě víc izolují v tom reálném světě a tu potřebu naplnění, nebo tu, to naplnění té potřeby přijetí a lásky vlastně budou hledat v tom virtuálním světě, kde ale vlastně nebudou vlastně ten vztah si vytvářet k reálným skutečným bytostem. Hmm. Takže ta hrozba v tomto ohledu je poměrně velká, protože ten lidský mozek vlastně není nastaven na to odlišit to od té reality. obzvlášť když Vlastně ten virtuální svět už se stává tak autentický vizuálně. Dokud ta grafika prostě nebyla dobrá, tak pořád ještě jste se vlastně neidentifikovala nebo nevztahovala tolik vlastně k těm, k těm obrázkům. Jo, ale teď už ty lidi vypadají dokonale, přestože to lidi nejsou. Hmm. A V tom online prostředí s těmito tedy virtuálními postavami je jednodušší navázat. Kontakt. samozřejmě, samozřejmě. V tom reálném životě. Ano, v metru jen tak nezačnete na někoho mluvit, jak se má a co bude dneska dělat. Jo? Tam vlastně to vstoupení do toho vztahu je vlastně mnohem snažší. Co tedy s tím? Jsou nějaké preventivní programy, které vám dělají radost, které cílí právě tady na tohle? Vy jste říkala, že školy na to nejsou zatím připraveny. Mm -hmm. Určitě. I proto vlastně my jsme se na to v těch posledních letech zaměřili, takže uh, svou troškou domlína, jsme přivez, uh, přinesli ty programy 4R, uh, ale určitě existují i další. Uh, jablíkovi, Zypyho kamarádi, všech pět pohromadě. Uh, uh, jsou tu krásné metodiky osobnostně sociální výchovy uh, v rámci projektu Odysa. Jde o to, abychom si skutečně uvědomili, že teď je to naprosto klíčový obsah vzdělávání, který těm dětem vlastně musíme zprostředkovat. A tady to není o, o nějakém výkladu, tady to musí jít zážitkovou pedagogikou. Kdy ty děti vlastně hraním rolím, modelováním nějakých situací vlastně si musí ty dovednosti rozvíjet. Takže klade to i jiný nárok na tu pedagogickou práci. A navíc ta prevence je naprosto klíčová, protože my nejen, že tady máme narůstající počet dětí a mladistvých, kteří mají psychické problémy, ale na druhé straně je tu nedostatek dětských psychologů a psychiatrů. Takže když se podaří některé věci zachytit včas, tak se zase může ulevit těm psychiatrům a psychologům, aby se věnovali jenom těm opravdu nejvážnějším případům. Je to tak. My máme krásnou zkušenost s vlastně z mobilních týmů dětského duševního zdraví, které jsme pilotovali, jejich fungování vlastně jsme pilotovali na Kutnohorsku, ani tam teď nadále pokračují už vlastně po skončení projektu. To jsou vlastně týmy složené ze sociálních pracovníků, speciálních pedagogů, psychologů, zdravotní sestry také někdy, a je tam opravdu jenom na malinký úvazeček dětský psychiatr, a klinický psycholog. A ty týmy vlastně byly přímo ve školách a samozřejmě pracovali také s dětmi, ale více se zaměřovali vlastně na zkompetentňování učitelů. To znamená, pomáhali jim, jak vlastně dobře reagovat na potřeby dětí, jak ne, jak tu situaci třeba, když to dítě se chová nějak náročně, dál neeskalovat. Ale naopak pomoci mu se sklidnit, jak o sebe pečovat. A po těch několika letech, co ty týmy vlastně fungují, tak se opravdu ukazuje, že vlastně ten počet těch dětí, které pak potřebují skutečně tu individualizovanou komplexní péči, klesá. A, a vlastně uh, oni pak uh, můžou se víc věnovat těm případům, kde opravdu ta multidisciplinární práce je potřeba. A vy jste teď nakousla to důležité, že aby děti byly v pohodě, tak by i ti učitelé měli být v pohodě. Tak jak cílíte právě na ty pedagogy a jejich duševní zdraví? No, pro mě je to vlastně osobně velké téma, protože je jasné, že když učitel není v pohodě, nemůže být v pohodě ani dítě. Tak jako když rodič není v pohodě, tak nemůže být v pohodě ani dítě. A my si musíme uvědomit, že i učitelé vlastně měli v těch posledních letech extrémně naloženo, jak v souvislosti s tou pandemí, kdy jim se ze všech těch profesí ta práce vlastně proměnila nejradikálněji. Neodpočinuli se ani chvilku, pak vlastně zase řada z nich musela okamžitě zareagovat na to, že jim ve třídách přibyly děti s odlišným mateřským jazykem, což zase kladlo jakoby extrémní nárok na jejich práci. Takže člověk se nemůže divit. Už před pandemí byl každý pátý učitel ohrožen syndromem vyhoření. Nemáme funkční nástroje jejich podpory typu supervize nebo nějaká podpora, třeba i časová intervize, že třeba v Německu, v berlínských školách, tam každé pondělí, vlastně první vyučovací hodinu, se scházeli učitelé vždycky podle těch skupin žáků, které učili, nějakým způsobem plánovali ten týden, bavili se o tom, jestli právě je tam nějaký žák, který, který má nějaké obtíže ladili se na tom přístupu, aby v tom byli sjednocení a mají to jako klasicky jako placený prostě čas, který, který v tom rozvrhu mají, tak takovéhle věci vlastně nám tady chybí. O to víc je důležité věnovat se nějakému posilování Povědomí o té individuální sebepéči, protože to je taky věc, kterou jsme si z pedagogických fakult příliš neodnášeli. Jak vlastně dobře o sebe pečovat? Učitelství je pomáhající profesi jako každá jiná, ale vlastně tady ten obsah byl skoro minimální. Nějaké zdravé koupingové strategie a tak dál. Je to, je to vlastně pořád ještě něco, co, co se příliš neučí, i když také vlastně se to mění teď s novým kompetenčním rámcem začínajícího učitele a učitelky. Takže téma podpory Velbingu well učitelů je naprosto zásadní a my vlastně musíme na ně cílit první, protože jak i v tom letadle tu první, tu kyslíkovou masku si první vlastně musí nasadit ten dospělý, pak i teprve může nasadit tomu dítěti. Takže i proto vlastně Zase v tom našem uskupení, v té iniciativě Partnerství pro vzdělávání 2030 plus, jsme se zaměřovali na podporu wellbeingu učitelů. Já jsem napsala knížku v tomto tématu a chystáme právě ještě teď vydat druhou, která už nemíří tolik na to, co můžu pro sebe udělat já jako individuální osoba, ale právě co může ředitel školy nebo zřizovatel udělat v té škole proto, aby se učitelé cítili dobře. Jak se můžou učitelé otestovat, pokud nás teď poslouchají, mm -hmm. jestli jsou ještě v pohodě, nebo jestli už je to potřeba začít nějak řešit? Určitě existuje škála, jmenuje se POIS. My jsme ji přeložili do češtiny a je v té publikaci Wellbeing ve škole k dispozici. Tam vlastně se může vyhodnotit, je to takový ten sebehodnotící dotazník, kdy si říkám, jestli ty výroky, které jsou tam uvedené, pro mě platí a jsou právě rozdělené do té oblasti fyzického wellbeingu, sociálního, emocionálního wellbeingu a pak vlastně v profesního. To znamená i jak v mojí práci se cítím, že mám potřeby naplňovány a je tam i škála stresu, prožívaného stresu, i vlastně další nástroje, které mohou pomoci si udělat takový rychlíček, jak to mám já, a případně přijmout nějaká opatření, která tam pak také reagují na ta zjištění v těch jednotlivých oblastech. Řekněte mi teď v jedné nebo ve dvou větách, proč bychom se my jako společnost měli zajímat o to, nejen co se na školách učí a jak se to učí, ale i o to, jak se tam žáci a učitelé cítí? No, když bych to brala čistě uh, z toho uh, sobeckého ekonomického hlediska, bude mít výkonnější společnost. Uh, protože když se někde cítím dobře a mám naplněné potřeby, tak vlastně můžu naplno realizovat svůj potenciál. Takže i pro ekonomii a spousta firm si to uvědomuje, že well-being jejich zaměstnanců je důležitý nejenom pro ně osobně, ale právě i pro ty výsledky. My to vidíme i na těch datech. Zase ti žáci, kteří zažívají od svých učitelů podporu, vlastně deklarují, že jejich vztahy s učiteli jsou pozitivní a podpůrné, tak dosahují v těch měřeních pisa vyšších výsledků. A ono to tak skutečně je. Že čím méně vlastně mám aktivovanou stresovou reakci, tím lépe mi fungují kognitivní funkce. Když se v té škole většinu času bojím, tak vlastně to učení nefunguje. Takže chceme-li, aby se děti dobře učili a chceme-li být výkonnou společností, tak wellbeing musí být naše téma. Říká Lenka Flocmanová, já vám moc děkuji, že jste si dnes na nás udělala čas a ať se vám daří ve vaší práci. Děkujeme za ní. Děkuji za pozvání. Nashledanou. Krásný den. Poslouchali jste podcast Jak je ti? Najdete nás na sociálních sítích a své náměty a komentáře nám můžete psát také na e-mail jakjeti.podcast zavináč